Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás opět u hry Builder Simulator. Tak, minule jsme si vyzkoušeli demo. Momentálně je k dispozici playtest na Steamu, takže jsem se rozhodl, že si hru trošku znova vyzkouším. Už je teda chvíli, co jsem vyhrál, ale doufám, jestli co teda budu pamatovat. A, tak jsem se objevil tady, to je asi nějaký můj pozemeček. Parádní místečko v lese, ty jsme hráli až co, neukáž. Tady vypadá, no krása. Krásný plácek, tak, ježiš, tam je nějaký, sakryš, sekarec jak prase, ježiš, co to tady za kemp, to je moje přístřeší, kde zatím přebývám, než si postavím barák, pěkný, pěkný stánek, potůček, můstek, no krása, no nic, budeme stavět, tak, vidíte, mám u sebe 200 000 dolarů, to já nevím, jestli zrovna konkrétně u sebe po kapsách, ale mám 200 000 dolarů a mám vykopat teda jako první základy, jo. Ukaž mi něco na posedu, pěkně, uvidíme, co se zhora. Ježíš, tady je kůž. Wow, tady je věcí. Wow, pěkný kalendářík. Červenec, dobře. Houbičky tady. Ježíš, já jsem úplně unešený tím krásným prostředím tady, ani se mi nechce stavět. Bych se jenom postavil stan, to by mi mohlo stačit. Ať tady zapadne do lesa. No nic, jdeme. Jdeme na to. Tak, mám vykopat základy, jo. Dobře, no, tak počkat, kolečko myši, lopatu, jo, a mám teda vykopat tady ten okruh, tak a to, že teda budeme stavět nějaký pořádný barák, který už asi nám autoři nadizajnovali, tak jedem, sakryš, jo, aha, máka stačí držet a je, ale chtěl by to trefit se, ještě, že ta zem je tak kvalitní, že odpadá jenom ten kousek, který je potřeba. Já si teda pravda opravdu toho moc nepamatuju. Jak to fungovalo ta hra, tak doufám, že se to nějak brzo dostanu. Tak, tady, dobrý. Dobrý, tak. Jo, teď tam nadspeme bednění. Sakra, jak ta hra fungovala, počkej, musím ho koupit někde, ne? Jo. Vůbec nevím, já tohle nevím, jak toho potřebovat. Počkej, nějaká nevím, koupit od každého kilo. To by mohlo stačit, ne? Počkej, potřebuji obojí, nebo... Ty, vlastně vůbec nepamatuju. Bych to zbytečně neutratil prachy. Koupil jsem to, počkej, tak schválně dáme jedničku. Jo, počkej, já musím koupit obojí, nejdřív to obednit a pak tam narvat ty, no jasně, už. Už si vzpomínám, jak jsem stavěl, takže potřebuji i tohle, dobře, koupíme. Není problém, vezmu dvojku a jedem. Jedem do kola, je to teda asi trošku nuda. Chci uvalme toho betonu, už to vidím. On všude, snad jo. Jo, jsem či vynechal tady. Jedem bomby. Tak. Jo, není na to si vlastní maru. Ježiš, aha, mu to došlo. Ty, kolik budu ještě potřebovat? Musím něco za půlku, to je další kilo aspoň, aha. Koupím něco stovku tohodle a ještě stovku tohodle pro jistotu. Jak se takhle říká těm, ty, teď se zase... moment. Musím si něco vzít ruky. Tadle, jak se takhle říká těm drátům železné, si nespomenu. Oh, moje hlava děravá. Tak, krása. Jdem dál, ty, to fakt budu stavit celý cihlu po cihle, jo, to bude asi na dlouho. Tak, jo, jasně, už to vidím, teď tam narvem. Ne, ingoty, ty vole. Když koukám, o tohle zabere víc místa, jsem to asi koupil zde ještě hodně. Nevadí, využijem u dalšího baráku. Budu stavit na požádání. Tak, krása. V tom playtestu teda asi není možnost si nějaký barák nadizajnovat a pak si postavit. Prostě už ho tady máte asi předem nadizajnovaný, zdá se. Dobrý, kolik to ještě máme, 137, dobrý. Krása. Ukaž, nož, to se koupil navíc, koukám hodně toho. Tak a teď tam nalej beton, který budu muset tyhle spíchnout.
kočičky. Takže to lopatu, jo. Jsem blíž, tyjo, proč to stojí tak daleko? No, strkám, proč to nejde? Co dělám asi špatně. Bych to měl asi zapnout nejdřív. Právě. Ne, co jsem to udělal? Ne, chci, počkej. Ruku, jo. Teď, tak, zaprém. Teď se vezme lopatu, ale teď můžeme strkat pravděpodobně. Jo, jasný. Tohle to fakt mám běhat takovou dálku. Dobrý, došáhnu. Dobrý. Můžu stát na místě. Ty vole, to tady budu míchat. Ty vole, to je přijet nějaký mixer, seven mixer, auto, ty vole. Tady budu z ty toho betonu dělat. To se tady uházím tou lopatou, tak. Teď ruku. Čeprem cement. A... jo, podržíme. Správnou dávku, tak. Zahodíme, počkej, jestli nějak vybíralo vlastně. Ne, já nechci maltu, já chci. Počkej, auto. Dobře, tak dáme konkrét. Asi pro jistotu tak. Štěrk. Jo, tamhle, ty jo, tak to teprve budu běhat. Ježiš. Možná bylo lepší se vozit kolečkem blíž, ne? Možná rychlejší, ty koky. Dobrý. Dobrý, to je pár lopat, jsme nějaký. Máme nějakou fyzičku aspoň, nahoníme. Co je seznam, co znamená Q seznam, podíváme hned. Ještě jednu lopat. Počkej, co ten? Aha, jsem tam asi měl cement na maltu a ne na beton, tak počkej, tak. Musím ještě přihodit, tak ho čapnem znova. Komže ho tam málo, tak. Tak, teď tady odhodíme a vodu. Vodu, jo počkej, já jsem měl balík, jo tady. Nosím vodu po kapsách prostě, dobrý. Cink, cink, super, je tam. Počkej, kam to mizí? Počkej, toho štěrku bylo dost, ne? Nemám děravou míchačku náhodou. Jsem tak slepej. Nebo furt nemůžu trefit správný poměr, teď. Už to jede, paráda. Tak si vezmeme míchajdu. Jak se bralo. Jo, čapnout, zajedem tam. Doufám, že dobře. Tak. Počkej, jo, jenom položíme. Už to hotový? Můžu lejt? Komplít. Počkej, jak to bylo tak. Jo, Dčkem. Jsme to nebyli uvedle. Dobrý, pohoda. Jak to ubejvá, no já nevím, dokud jsem nebyl někam vedle všechno. Dobroš, tak teď to čapnem. Počkej, co je ten seznam? Ten stál, jo, konkrét. Jo, prostě abych to tam nalil, OK. Čapnem, ježiš, tady to bylo nejhorší, to řízení s tím. Ježiš, jak to bylo, takhle jak? Ježiš, jak jsem to tam nalil, jo, takhle. Tvoj, jo, tohle na tom bylo to nejhorší, no. No, to trefování se, ty ale se nejkam to leju. Čekej, ne, na druhou stranu se otoč, ou. Ty vole, jsem jak nějaký ty vole, student, zedník, teprv v tréninku. Ty vole, tohle nějak pomalu. Tvoj, to mizí. Kaž. Co tam? Dobrý. Jo. Šikovný kluk, tak. Tady jsme nechali díury. Já už mám beton. Konečná kačerov, další várka. Mám sakra mojí míchačku tady. Kolik tam je? Ještě půlka, doufám. Aspoň, počkej, ne, na druhou stranu, tak. Ale nevím, jestli musím nějak přesně parkovat. No, to stačí přibližně, tak. Sáčest. 100. A je to prázdný, takže dvě dávky, jo. Pff, můžu míchat znova. Ještě, dobrý. Bych to nevycintal. Už to tam budu házet. No, jedu. Tak jedeme. Jo, počkej, tady mám ty děury.
Ty vole, to ovládání, to je peklo. Teď si jsem jistý. Počkej, když to mám všude. Si o tom mizí, i když jakoby to... Počkej, otestujem, jestli to, když to udržet. Jo, ty vole, to furt mizí, ale přitom to někam naleju. Aha, musím našetřit trošku. Tady. Jo, tě já nevidím kam, ty vole. Dřebe. Neberte si ze mě příklad, milé děti. Je to všechno ještě v tréninku teprv. A jdem. Jsem moc rychlej. Jo, i to mizí, i když to nikam nemizí. Z toho kolečka opravdu, no. Ty vole, opravdu. já chci ty vole objednat si, nejde to. Auto s mixem. Počkej, ne, teď to si se dát někam do řiti. Mě to je překáželo, dobrý, pusto. Jo, levý zase, pravý jde. Ty vole, a jedem znova, jo. Ty vole, to je dřina. Bych si najmu nějakýho Ukrajince na to asi. Nejradši, když to vidím. I když zase ten pocit z dobře vykonané práce lostrušní, že jo, to nic nenahradí. Trefu se, netrefu. Co je? Jo, doufám dost, aha. Tak vylejt. Vylejt, vezmu ještě, když už to mám v ruce. No. Doufám, že mi nejde vodák ve kbelíčku, ještě nebudu se běhat dolů k tomu, že se někam prohodu. Snad. Tak sválně. Tak, teď to mám plný. Ještě vezmu ruku teda. Vezmu tohle. Ten cement. Čiže je ten pytel bezednej, zdá se, tak. Já teď budu zase. Máme. Ještě ten blík zdá se taky být nekonečný. Tak plno, už se to míchá, super. Počkej, už tam tak jak moc nezaparkuje, dobře, to možná bude rozumnější. Až se s tím tady ručně štelovat. Fertik. Můžem, lejem. Co tam mám? Počkej, ještě tak otočím. Co to tam dával celý, jo? To jsem asi neměl dělat. Jsem asi přeplnil, ne? Trošku. Že já neviděl na tu cifru, kolik tam mám. Asi zbytečně tam vylel půlku. Betonu úplně zbytečně teda, no. Jdeme, asi možná to nedělám úplně dobře. Ten beton fakt nějak mizí rychle, podezřele. No, ještě se s tím, ty vole, blbě otáčí, ne. Já s tím chci šetřit, no, nechci to lít mimo, ale... Ty vole, nemůžu trefit tu správnou stranu vždycky. Jak s tím zatočit, tak, konec. Konec, otočka. A jedem. Tak. No počkej, nemám jenom třeba klikat. No to budu tady týden, ty vole. Ne, já nevím, asi držet prostě. Tak, 2%, tady jsem nechal dílu zrovna. Tak to tam chramstnem, možná když se mi povede trefit nějak rozumně. Dobrý, no a jsme asi na nule. Ty vole, to nemám. Tam tak třetinu, teda třetina mi ještě zbývá takhle. Tak tohle tady fláknem a jdem znova. Není to nějaký tyhle beton automatický lidi. A jedem. To je opravdu fyzička tohle. Šup. Jo, očkej, už jsem hotovo. A jedem. Štěrk. Ještě, že ten písek je jaký nekonečný, ale koukám, že... Nebočkej, když to vlastně stojí provoz tý míchačky, vždycky a každou sekundu tam psali $1, že jo. Takže bych měl co nejrychleji s tím pohnout. Tak, ruka. Čepni. Nasyp. Tak, zahoď. Vem si belíček, nalej.
už se to točí, míchá, čekaj, já se zavoláme kolečko teda. No jo, tak nevidím na to, kolik tam toho je už. Přece. Completed, OK. Čekaj, tak schválně. Kolik mám teď? 66%. Takže ještě jednou nahnu. Tam bude 100. Jo, a ještě mi tam zbylo něco v kolečku. Dobře, dobře, budeme spořivý. Tak, já jdem odsaď. Znova. Cáky, cáky, cáky. Zajímá, kolik jsem dal za tenhle pozemek, ty vr. Vůbec. Peněz, kašlu tam všechno, všechno. Dobře, otočíme to takhle. Na druhou stranu. Oh, ty vole, ale by dobře zdělení s kolečkem. Tak. Jo, ještě kousíček, už mi se tam vyzbíre co na kolečku. Počkej, ne na druhou stranu. Kolečku míchat, co jsem chtěl říct, co mi zbyde. Tak, dobře. Jdem. Zapíchneme to tady. Tak. Snad to naleju vedle, počkej. Takhle, počkej, tak to je na tři dávky dokonce, jo. Já jsem to narval předtím najednou. Zdá se. Zdá se chybička, mohlo to být mnohem rychlejší. Nevadí. Chybám se člověk učí, až budu stavit pátý barák, tak už to bude skoro samo. Tak to už musel být zbyde, ne? Ty jo, to jsem doprv, ty ve. Tady u toho. Jsem ještě nefláknul ani... Ne, ani cihlu. Tak, vydrž. Hej, yes! Super, ještě mi zbylo spousta betonu, tak se tady odložíme, on zatím nestvedne určitě. No i když vlastně pak tam budu házet písek, že jo? Dobře, tak teď kopeme základy. Aspoň, že tohle je rychlejší. Ještě nemusí opravdu házet s tou lopatou někam. Nějakou hlínu nebo tak. Čky. Jaký kousek to bere? Všechno musím natrénovat. Tady, tady. Vážně, proč nám ty nějaký bagr nebo něco? Nějakou mechanizaci? Co by to bylo moc drahý? Mám malý rozpočet. Bylo bych se nechal vajglíka nějakýho? Tak, tak, super. Super. Ty jo, to jsem si myslel, že to bude rychlejiš postavený teda. Takový barák. Majglik. No, jde už na konci. Dobrý, tak, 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 tak. A máme fertik, jo, teď potřebuji písek. No, to si asi jen do kolečka, ale já tady mám beton, co s ním? Pfff. Mám nějaký jiný kolečko. Učky, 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 schválně. Jsem zavolán kolečko. Jo, on přijede míchat se automaticky. Aha, počkej, můžu ji vypnout náhodou. Je to žere energii, ne? Furt prachy. Vyp. Tak, počkej, a já ty přece s tím nebudu běhat. Třeba kolečko prázdný. Jo, písek. No to si děláte srandu. Počkej, to se mi nějak nezdá. Když to tam má, to asi nejde do toho. Počkej. Dobře, no, tak já to asi... Oh, prázdná ruka. Čáp. Počkej, takže když to takhle podržím, tak to prostě vyleju tady na zem. Dobře, dělám si tady do budoucna chodníček. Ty to mizí nějak pomalejší než předtím, to je nějaký podezřelý. Tak, dobře. Teď si najdeme k písku. Tak, vezmeme lopatu. A jen šup.
Ne, co to je? Moment. Aha. Ještě lopata je plný kolečko, jo. Dobrý. Musí jít mega lopata, čekej. Musím teda nějak sypat rovnou. Jo, můžu. Jo, no tak to je mnohem rychlejší, než tam běhat teda, no. Dobrý. No tady tak. Ježiš, počkej, nedrž to furt, modal se sypat, ty vole, mimo. Nikam to mizí, i když to... Ne, nedrž to teď. Tak. No, dobrý, no, snad to nebude tak dlouhý. Tak. A máme prázdno. Člověk se naběhá, tady zhubnu. Tak, položit. Vzít lepotičku a jedem. Čup. Kolik už mě stavba stála? Ježiš, skoro 30 tisíc dolarů už, jo. Tak. Čapnem a jedem znova. Jo, to vzít takhle docela rychle, koukám. Tak. Tak. Jak říkám, pátý barák už bude rychlej snad. Tady tak. Tady ten vajglík, tak. A jedem. Dobrý. Tady, stoj, tak. Dobrý. Dobrý, to už. Mohlo vydržet, ne, nebo ne. Dobrý, akorát. Jak tam si vzal zbytek už, tak a je to. Podlaha, počkej, kde se tam dávalo. Jo, ty mříže armovaný, nebo jak se to jmenuje. Co se nemailím. Pff, že jsem si jistý. Káž, podíváme se. Jo, jasně, takže to musím koupit, jo, teď. Předpokládám, počkej, tak mohlo být. Star, jestli teda... Windows, Pusher. Jo, tohle, no, přesně. A izolaci potom, já nevím, kolik to potřebovat. Koupím jich 10. Jak jsou velký, čekaj, tyhle koupíme, nevím. To je malý. Tak, dobře. Trojka, ukáž. Mám to dobře. Asi ne úplně. Je, my tady, aha. Možná proto to nebere. Ne. Že to je hotový ještě. Jsem to nechal vajglík malej, to pytle, to už vzal lopatou. No, aha, teď, no super, tak teď jo. Dobře, už jsem nakoupí, no. Ježiš, to je malý. Tak to asi 10 jich stačit nebude teda. To rozhodně ne, no, dobrý, no. A jdeme nakupovat zase. Nevím, kolik jich, počkej, to asi je moc. Pade, ještě. Zbytečně neutrácím. Jo. Ačkej, tak to zase čapnem do ruky. Tím mřím, že jsou největší, si myslím, jako se prodávají na takovýhle malým tom malým kousku. A to bych asi neodnes domů v tašce potom. Tak. A jdem pim. No a pak zase beton, jo. Ty vole, opravdu. Měla by se jim vydat míchačka. Aha. Tak to ještě hodně málo, koukám, ty vole. Dalších pade. Tak. Ještě, že funguje to online objednávání tady, že nemusím furt dát do krámu. Tak. Oni se počítají ty malý kousky taky jako jeden, tyhle, to je divný, kolik jich mám, 19, no, obávám se, obávám, že mi to nevíde, kolik chybí, kolik 6, 8, jestli dobře vidím, dobře, koupíme jich 10, zbytek spálíme, když tak, já si 100 táborák, tak, super, a teď, jo, teď,
tohle? Nebo asi někde chybí nějaký vajíklik. Ne, zase to nefunguje. Musí někde něco chybět zase. Nevidím. Něco asi dělám špatně, moment. Necháme si poradit o ty tři hlav. Jo, já potřebuji říct beton, pak teprve izolaci, pak znova beton, jo. To tady budu opravdu tyhle betonit, ty ještě týden. Dobře, no. Čekej, tak něco mi tam zbylo. Čekej, takže když si zavolám míchačku. Ding. Tak mi tady zaparkuje, dobře. Čekej, musí to asi zaplínit, aby to teklo. Nestrk mi tady zatím ten beton. Doufám, že ne. Jo, teď vidím, kolik tam je, 66, aha, víc tam to není. Počkej, musím to otáčet, no asi jo. Jen to tam nenaházím, ty síloviny. Mnýho, ty jo, tady budu týden zase. Tak, a jdem. A to bude dělat dobře teda, když jsme u toho. Jo, páto, že jo. Je počkej, musí nějaká správná výška vlastně ještě. Ke všemu. Tady, tady, prosím. Tak. A to nechci přetápnout zbytečně, ať ten beton zase nelevu někam pánu bohu do oken. Tak. Tak. Moc to není teda ještě. Dobře. Jdeme znovu na beton. No, jak se vám líbí moje stavba zatím. jde to asi pekelně pobalu, co? Jo, aspoň vidíte, není to žádný... Ne, se nechtělo. Není to žádný med postavit takový barák. To není jako z Lega. Šup. Šup. Ne, počkej, tři jenom. Tak. Tak. No, tyjo, ten se ven... Ta míchačka by to by dost pomohlo. Automobilová docela. Opravdu. Tak. My. Já se musím dělat prázdnou ruku ani mezi tím. Dobře. Cementíme to. Zhodníme to. Paráda. Parkujeme si. Kolečko. Ukáž. No, krása. Tyjo, fu. Dobrý, máme. Tak jedna dávka, druhá dávka, třetí dávka. Necháme bejt. Čapnem a jedem. Že ty ho trošku uteče vedle, no tak co se dá dělat. Tak. Tak, tak. Tak, jedem bomby. Dobrý. Tak tady máme další připravenost. Položit. Vylejt. 33%, 66, 100, OK. Necháme bejt, mám to neuteče nikam zatím. Doufám. A lejem. Myslím beton lejem. Ne alkohol, to by nebylo asi dobrý. To by byl šišatý barák. Tak, čekaj, ještě nemáme. Komplet, no jo, už. Krása. Šikovný ten Albi, šikovný, musím se pochválit. To nějaký čas, není? Jakože by třeba noc někdy taky, to asi ne. To prostě spíchnu za jeden den, prostě celý barák asi zdá se. Dobře, jsem šikovný. Takže když by jenom 66% asi teda ne. Tak si typnu víc, tam toho nedostanu, dobře. To ještě mi má jedna míchačka celá bude, ty vole. Tak.
krása. Šikovnej, Daniel by opravdu šikovnej. Už na to řízení kolečka teda. Tak. Tak. A. A. Ještě jedna. Jedna to bude určitě, tak počkej. Tak, jedem. Můžu tam házet jak chci, třeba štěrk nejdřív. Můžu, koukám. Proč by ne? Šup. Tyve. Když dodělám ty základy, tyve, tak budu muset ty někam stejt uklidit na procházku, tyve, po lese. Na houby a tak, trošku čerstvý vzduch si nalíchá, dát si cigárko. Tak neberu síly. Tak. Cementík. To nemá moc tvrdý. Teda tvrdý, no. Správný poměr vody, ať to není moc tekutý. A jo, už to jede. Jak se má kolečko. Zase. Co, což mi třeba během té stavby dojdou prachy? Počkej, já nekolikem toho mám, sakra. Teď by to mělo akorát. Jo, 100%, jo. Tak jako opustím stavbu, nechám to tady být a prodám to tady. Pozemek s rozestavěným barákem. Prosím, vydrž, vydrž. Už na celou stavbu. Asi nevydrží. Ne. Jako když tohle někam půjde vedle určitě. Dobrý. Jedno kolečka bude to. A pak ještě ty na izolaci, ty vado. Já s tím asi úplně mimo, ne? Cestaš? No, nevím, nechci to úplně zkoušet zbytečně. Když to kolečko bude stát jinde, to budu točit s tím. Sypat to někam úplně mimo. Dobrý. A jedem. Vertik, ještě tady kousíček. Ej. Jo, tak teď přijde izolace. Dobře, tu bychom měli nakoupenou, ale asi pekelně málo. Už to vidím, tyhle. Jsou tady takovýhle vajglíky malý. To je těžký. Dobře. Tak. Čekej, kolik toho bylo? Toho mřížovanýho. Počkej, už je 100. 110, tak, myslím. Tak jsme na tom finančně, no bída. Bída, ale ještě furt to jde. Tak. Mraž. Ty bude asi vchod, ne? Nebo ne, takový výklenek tady. Kdybych aspoň měl manželku, která by mi s tím pomohla. Mohla stát u míchačky a už teď jezdit za mnou. S betonem. Tak. Nebo aspoň děti. Bych to zapojil. Jednou to bude jejich, že jo? Nedělám to pro sebe jenom. Ne, na tu krásnou vilu teprve potom manželku nějakou odchytím. Tak, fetik. Asi. Je tak. No to, že jo? Takže lejem beton zase, jo. Fíha. Třeba si volnou ruku, doufám teda. Jo, izolace a teď píšou beton. Určitě. Jo, se správnou vrstu. To je tady bude týden, opravdu. Oh, najít na to, kámo. Ty a tady ty bajklíky malý. Tak. Tak. Všechno tady.
tady. Tak a jedem. A jedem. Odložíme, vysypeme. Všechno. Dobroš. Tak nechce najet nahoru, jeď. Jeď, kýmo. A další várka. Čekaj, takže lopatu. Tak. A jedem. Dobrý, tři. Tak. Já můžu trefit sakra to ty míchačky. Malá dírka na velký nástroj, no to pak drhne. Dobrož. Trocha toho cementu. Trocha vody. Tak. Musím kolečko zaparkovat. Ježiš. Máme? Pojď, rychlej se tu. Překáží. To nebudu lejt na to přijít. Ježiš, no dobrý. Má to docela velký dostřel. Brož. Tak. Teď. Nahoru. Tak. A jedem zase. Co mi zbývá? Nikdo to za mě neudělá. Tak. Tak. No, ještě trošku. Tak. Ups, jsem se prázdný. Znova, tak. Sypem. Takže já jsem úplně mimo. Jsem to moc nepřehnal teď. Nevadí, že jsme mimo, bez tak se tam trefí. Tak. No, tady. Tak. Já už si nějakou zábavnější část. No. Tyba to fakt jako budá cihlu po cihle, jo. Pff. Ne, probůh. No. Schválně vyzkoušíme. Jak moc to trefím. No, protože jo. Má to, že dobrý. Počkej, ne, počkej. Vrátíme zpátky, protože ještě učím vařit minimálně jednu várku. Tak. No, tak skrytivé. Teď. Chytit. Tak. Šikovný kluk. Dobře, no. Tak ještě jednu várku. Vytáhni svůj nástroj a jdem. Tři dávky lopaty. Počkej, ty tam, což tam teď nalil vodu, to úplně jedno. Dá si, že jo. Dobře, ještě vezmu cement. Ještě tam dáme na závěr, teda dobře. Změníme trošku technologii. Tak. Lepatu. Ty jo, ještě dál ten štěrk, ty vole, mohli složit.
té ergonomie tohle práce. Fertik. Prosím, kolečko. Zaparkovat. Díky. Fertik. Ještě jednou. Tak. Tohle už snad prosím vydrží, ne? Tahle míchačka. A tohle všechno. Mrý. Tak. No. A my. Prosím vydrž. Vydrž, prťka, vydrž. Mrý, dobrý, to vyjde. To už vyjde. Tak. Poslední cáknutí a máme základy. No super. Zapíchnem. Tak, co mi čeká teď? Maltu. Počkejte, já mám... já jsem na chvilku odpočinul, jak jsem říkal. Se jí trošku projít tady ke zírku, podíváme se, dáme se jí cígo. Jo, můžu ještě dál kousek, dobrý. Můžu zbíhat hubičky, něco s ním dělat nemůžu. Tyjo, loďka, to je moje. S tou se můžu projíždět. Tyjo, krása, kam až můžu dojít asi. Kaž. Skočit. Některak nemůžu do vody. Ani jen tak se tam projít, ne. A je prostě hranice možného. Dobře. Nějaká zvěř, nebyla by tady pěkná. Jako je to tady pěkný, to jo. Pěkný místečko jsem si našel na stavbu, ale je to dřina to postavit. Zahorlesčíme trošku, to je nějaká cesta, další houbičky, ty prajedlejší trošku už než ty mochomůrky. Nějaký okolouška, nevidím. Laňku, něco takového. Jo, tady něco je, ukáž. Hele, KDS. To je můj. To je pá. Tak nějaký barkas, zuk, jo to je. Nic, nemůžu. Co tady za pláce, jak tady boky stavit barák. Další potom, chajdu. Krása. Dobře no. A nevím, spát. Sekance, počkej. To je nějaký barák. Nějaký... To je skoro jak Sandejsko tady už, tyjo. Tyjo, tady je úplně parádní bejvák. Na co stavím nové svíčky. Bouchačka. Už to přestane bavit tady to stavět. A nebo naopak to můžu použít a nahrát sem nějaký ty pracanty s tím. Chleba. Pán čerstvě. Už mi to ukazuje míchačku, když mířím. Sem. Zajímavý. No učkej, to vidím takhle z dálky, tu míchačku. Asi jo. Skočí do vody. Ne, prostě voda je nepřístupná pro mě. Dobře, dobře. Jsme ji vyhráli. Uf, tak zpátky na stavbu. Ježíš, já jsem se ztratil. Kde mám můj... Wow. Waterfall, pěkný. Počkej, tady je ten stán bláznivej. Tyjo, kam až to vede? Kam až? Tam je další nějaký plácek. Nebo ne? Nebo ne? Jo, aha, to je konec. To je konec, kam můžu. Aha, dobře. Tak, jdeme zpátky, hold no. Počkej, tak co? Počkej, že teď ten beton mám jako vylejt, jo. Je, počkej, mi tam jde míchačko, opět zbytečně vlastně. Prachy mi to žere, já se tady pobíhám po lese. Ach bože, já jsem neekonomický. Počkej, tak co s tím teda, mám to jako vylejt tady, nebo... Když mám dělat maltu teď. Tak to bylo jen prostě. Tak. Trošku té ekologie. Hmm. 100%. Je, počkej, to solilo. Aha. To kolečko musíme stát u toho, jo. Tak to tady bylo jen tady. Tak to máme. Vytvoř to maltu a aplikujte ji. Jo, prostě sedí zkoušíci.
My tady všechno vykydáme. Tak na brush. Pustce toho, očkej, který mám přepnout na to. Tak. Nechce to štěrk po mně, dobře, tak začne třeba cementem. Tak, čapne vodu. Čapnem písek. Jo, ještě se trefit. Asi bude víc písku, teď trošku, ne? Tak, jsem moc hr na to. Trefil, by to chtělo, tak. Tak, a máme první maltu, čekej. Takže čapnu kolečko, jo. Zřejmě. Čekaj, nějaký cihly bych měl koupit, nebo tak něco. Zaparkujem. Vylejem. Čekaj, se neblázni. Zajdem si blíž. Tak. Položíme, počkej, takže teď vezmu zemnickou žíci, jo. Jo, minigame. Počkej, jo, to vlastně. Počkej, mi tam skočí sami ty cihly. Když se správně trefím, tak udělám větší kus. Jo, počkej, takhle celý kus je dokonce. Aha. Tak to se vyplatí, ne? To trefit. Či jinak, když dám place, tak to dám po jednom prostě. Když dám minigame a trefím to, tak mi to udělá celou lineu. Jasný, chápu. To kolik tam mám v té malty a ty lžíci. To je kotel, to je kotel. Na, ups. Jo, tak šla si vedle. Jo, počkej, mě došla malta zrovna, aha. Aha. Aha, mě došla i v kolečku. Tak takhle, auto vždycky bere z kolečka prostě, dobře. Tak jdem nabrat znova. Počkej, já ten kolečkem vlastně jdu si bezvodí, že jít, má to tam dole i z té dálky, ne, jestli to teda funguje furt stejně. Ještě. Tak. Počkej, já to vlastně navíc můžu vzít odsaď. Ne, polož, tohle chci, tak. Čapni a jedem, no tak počkej, tak. Tohle můžem plácnout takový malý kobajglík. Dobrý. Dobrý. Počkej, já což se netrefím, počkej, jsme umyslně vedle, jo. Já jenom tři, jo. Aha. Počkej, jako tři. Znova. Jo, prostě udělám jenom tři, dobře. Když se trefím, tak to udělá celou lineu, jo? To šlo za vedle, bych řekl, ale no, budíš. Budíš. Dobře, tady. Tak. Jo. Jo. Do té cihly. Jo. Počkej, jsem se trošku vlesl. Takže teď jdeme další, jakoby. Jedeme další tu, jo. Další lineu. Počkej, jde se nějaký okna, tak jak to poznám? Kde jsou naplánovaný? Nebo... Ne. To asi po mně tohle nechce. Mám koupit, jo, teda něco. Dobře, to koupíme. Tak ty hollow bloky mám koupit, jo, teda, nebo... Jak to přesně, co se po mně chce, teda, teď. Tak to bych ji nakoupil pořádně kotel. Je tak? Čekej, já to můžu... Moment. Čekej, co je tady to? Sell. To můžu jako prodat, co mi zbylo, jo. Tak dobře, znoká to prodám. Jo, počkej, all.
prdelo teda, aha, já to, já počkej, můžu všechno prodat. Pravděpodobně. Tak, aha, tak jsem zase viděl něco. Dobrý, tak, počkej, takže jedničku, jo. Place. Jo, počkej, to nebyly cihly, aha, to je jenom hologram, a já to tam teprve teď strkám. Pak se mi tam ukazuje hologram další mal... Ježišmarja, no tak... Aha. Aha. Počkej. Tak opravdu obíhat celý barák takhle furt dokola. Počkej, tam si můžu držet a jet, ne? Pravděpodobně. Tududududit. Ježiš, tak ty vole, tak mě... Trošku rozhodilo teď. No, těch cihl bylo asi třeba mnohem víc, ale ještě. Ale mnohem. Tyhle, to jsem měl určitě dělat z panelů. Očkej, mám důru. To vyšlo rychlejš. Tak, krása. Stoci ho na jednu lineu zhruba, jo. No to všude aspoň. Já tam jsem vynechal. Nebo ne, proč není Malta? Jo, to bylo asi dveře. Aha, tak bude vchod pravděpodobně. A teď zase prostě vytáhnu, jo. Prostě tohle, naberu mu a jedu zase znova, jo. Ty koky. No dobře, no. Tak. Ty vole, jak to bude vysoký, to mě zajímalo. Kolik toho budu potřebovat. To bude rychlejší takhle, tak. Tak. A došla mi Malta. A jdeme míchat. Počkej, nebude mi překážet toto kolečko. No, si jo. A já to zvládnu, já jsem šikovnej. Já se trefím. Ani necím tam vedle moc. Tak. Tak. Což tam omylem hodím štěrk? No, zkoušet to nebudu. Stojí mě to prachy. Na tohle. Nasypem cementík. Na vodu. Ale vodu a už to jde. Vezmeme. Dělej, míchej se. Já mám času na zbyt. Tak. Pustit. Ještě s tím kolečka nemusím teda jezdit. Myslím, že to jde takhle. Počkej, kde jsme skončili tady. Tak. Tak. No ještě tyhle tohle dělat po jednom, to by mě taky švihlo opravdu. Čiže tady aspoň tam minigame. Tak. No teda i takhle to není zrovna mega rychlý. Tak. No je, aha, nám se Maltu. Jelučky, já se musím nalejt. No já udělám tady tu druhou lineu a budem končit. Asi to teda pravděpodobně bude navíc dílů. Postavit jeden barák. Což jsem teda nečekal úplně. Ne, počkej, jdu po tohle. Tak. Tady. Už tady nakydáme po jednom. Takže ty budou dveře pravděpodobně, ano. Tak, teď vezmeme teda tohle, jo, a jedem zase. Jaký byly cihly, můžeme kupovat dalších. Nevím kolik, aspoň 500 ještě. Je to zedník, mega rychlej zedník. No, super. Tak nějaký základ máme. Doufám, že se vám teda líbí můj krásný baráček, i když teda moc vidět není. Z něj ještě, čekej, tady mi chybí. Tak, všechno. Tahle várka. No a další postup si necháme teda do dalšího dílu. Fuj, tady bylo. Je to teda dřina, řeknu vám. Stavět barák vlastníma rukama sám. Chtěl bych nějakého pomocníka. No nic, uvidíme příště, třeba někdo dorazí. Takže vám děkuji za sledování. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, okomentujte, začněte odebírat. A jak mu tu míchačku, ať mi tady neběží zbytečně ty vodu. Stejně to prachy. Tak.
No a já se budu těšit u dalšího dílu, kdy ten barák vyženeme, no nevím, aspoň ty po střechu bych chtěl trošku. Aspoň ty okra tam aspoň napasovat, no nevím, uvidíme. Tak jo, mějte se fajn a zdraví vás, Albi, ahoj. Krása, krása, já jdu asi zatím ty na lov.